evening and welcome. We begin tonight with the story of the only communist spy known to have penetrated the CIA. A man so valuable that when he was finally caught, Moscow traded Soviet dissident Natan Sharansky to get him back. His name is Karel Köcher, and he is a Czech citizen who lives in Prague, apparently living a very quiet life. But when he was in Washington and New York, it was otherwise. Karel Köcher and his wife Hannah were a most visible couple, using their very openness to hide the fact that they were spies. Věci se dávají do pohybu až takovým způsobem, že jakkoliv jsem nepověrčivý, a tak to dělá dojem, že jako zatím je opravdu nějaký plán. Prohlašuji, že uchovám v tajnosti všechny skutečnosti, které se při této spolupráci dovím. Při spolupráci budu používat jméno Pedro. Ta Praha se najednou stává nepřátelským prostředím, protože za tebou bude tlupa lidí, který tě mají nějak postihnout. Děláš ty mrtvý schránky, vybíráš, zakládáš. Po dohodě s prvním odborem první zprávy MV předkládá návrh na dlouhodobé vysazení dvojice agentů rozvědčíků krycím jménem Pedro a Adrit do USA. Protože si říkáte, že opravdu se můžete dostat ve správný čas na správné místě a že opravdu můžete něčemu zabránit nebo něco důležitého udělat. A už v tom jedete. V roce 1972 si na Kolumbijské univerzitě vyzvedl dotazník k přijetí do CIA. Jeho krycí jméno se mění na Tullian. A člověk jako chce nějakým způsobem realizovat svůj potenciál, už jako horolezec, když vyleze nahoru. Prostě chci vidět, že to dokážu. A oni mi dali nemožný úkol, abych pronikl do CIA, to je šílený, že jo, absurdní. A tak jsem si řekl, no tak to je něco, co teda si zkusím, jestli na tu horu vylezu, že jo, jestli tu činku zvednu, no. So he passed all the tests. Background check, psychological testing, polygraph. Those are your only defenses against an infiltrator. And he obviously passed them all. You know, the source who told the FBI about the culture that he's a spy was a Czech or a Russian? It was a source. And it's never in the public domain as to where the source came from.